Tak je zároveň vítám vás u dalšího videa Planetoids. A tady to vlastně bude třetí epizoda. Měl jsem natočený čtvrtou epizodu, ale bohužel tam bylo intro ještě Dark Greenu. Takže to musím přenatáčet a vlastně bude takový megaskok. Teď vlastně uvidíte všechno, co jsem to ty 2 díly udělal. Takže první a nejhlavnější asi věc je ta, že vpravo nahoře můžete vidět minimapu. A skrz tu minimapu se můžou udělat tady ty body, nějaké diamanty. Tady mám domovskou planetu, glowstony, dřevo, spawn. Vlastně dělá se přes C, může se udělat jakoukoliv barvu a to. Taky jsem si tady postavil menší domek. To bylo v tom, no to je jedno. Prostě menší domek, nic extra, tady mám sazeničky. A teda budeme pokračovat normálně. A no, budeme pokračovat. Myslím, že to není nějak hrozný. Všiml jsem si, že furt říkám a není moc dobrý. Vezmu si teda něco na šplhání. Asi to bude takhle. Diamond sword. Taky dajmíky. Brnění. Kalhoty. Sakra. To mi jaksi nevyšlo. A bodky. Ale bože. Krása, full armorek. Kde pak máme měsíc? Si nevidím přes ty planety. Tamhle. A stoupá, klesá. Takže já bych se teda dneska vydal. Pravděpodobně na nějakou planetu, to je jasný. Ale šel bych, nevím jestli tady tam je dost tma, tam se bojím. Ale možná, že bych mohl vzít, já nevím. A teďka fakt nevím, na jakou půjdu. Vůbec si to nedokážu nějak představit, asi vezmu tam. No, jasně. Co se to tady děje? What the fuck? Proč mi to tady hoří? No co to je? Já tady umři. Jak to, že mi to hoří do prdele? Od čeho? Ne, uhaž se. Lej oheň. Jak to, tady ta láva je v tom až ne? No tak to teda nevím, co s tím je. Takže tak dělám z hlíny, tak pokud mi nehoří, doufám. Jak mi se hoří cesta domů a budu v háji. V háji zeleným. Tady nemám, nemám tady bod, ale udělám si tady bod, lak. Jo, tady jsem si ještě udělal spawn. Vlastně tady se spawnou, skočím do vody, takže mi to nic neubere. Svítá nám. Semka hodím bod. Red. Sakra. A dáme tam červenou, jak nevím, na jakou stranu to půjde. Takhle ne. Taky ne. Ne. Červená, ok. Redstony. Tady jsem si chtěl teda postavit ten dům skleněný, ale už ne. Nebudu stavět dům skleněný. Je to divný. Ošklivý a divný. Ale co to je? Proč? Já nevím, já jsem taky zmatený, já už jsem ty planety dlouho nehrál. Jak jsem měl natáčet ty 2 díly před jako dopředu, tak
To už moc ani nepamatuju. Jo, tam na to jsem se chtěl vydat. Jasně. A tady máme irony, takže označím irony. A hezky nám tady vyskočila taková barvička, přímo na to. No, zabruč si, kamaráde. Za chvíli dobručíš. Kde seš? Strejdo. Tady je strejdo. To je ale debil. Tak další fail. To bych mě schodil do lávy. Keď tam do lávy pod svět. Bože, další smrt. Já to vedu. Aspoň, že mám dost diamantů. Takže žádný moc ani failík to nebyl. Můžu si udělat zase to všechno zpátky a můžu jít. To akorát, že jsem přišel o stack dřeva, což mě docela štve. Takže budu se stavět z hlíny. Kterou moc nemusím. Ano, a dochází dřevo. Tak to udělám takhle. Já si to všechno potřebuji, takže jdem. Krumpáč. Meč. A to poslední bych měl mít druhé. Jo. Tak, opět armor. Tady mi bylo mimochodem úplně na nic. Ano, ano. Kalhoty. Tak, zase full výbavička. A na toho zombíka hnusnýho. To už těch bloků fakt moc nemám. Tyjo, tak daleko to není možný, jak mě mohl zabít. No, teď jsem málem spadl taky. Bože, já mám zase den. Tak pojď ty uchyláku, kde jsi? Tyjo, no ona tam je smrtka. Bych chtěl luk nějak. Tak potom musel najít pavouky někde, já ji nalákám dolů. Zase nemám svítící tento noc. Mě sejme, že já spadnu znova. Uchyláku, hnusná. Hoříš, viď? Schoř, svině. Schoř v pekelných plamenech. No to ne. No tak to jde, strejdo. Ne, Kaironum. Umři. Strejdo. Umři. TF? Strejda? Strejdo. Já už tu planetu prostě vylezu. No, holka vedle. Teď si uhoř. Takže, tady máme strejdu. Umři, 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 umři. Tak. Máme tady hnedka tu, ale tam se mi teda vážně nechce. Ale vůbec. Ale jdu se natěžit nějaký glowstony. Protože mi fakt už jako jednu žádnou planetu bez osvětlení. Nikdy. Aspoň trošku, aspoň pár. Aspoň tak čtvrtku stáku bych měl. Je vás to moc nebaví to těžení, ale je to potřeba, no, glowstony jsou. Mám sice už torčky, ale protože jsem našel uhlí. Že tam je na nic, když jsem s nima spadnul, že jo. Tak. Teďka z těch glowstonů moc teda neudělám 32, no tak to je špatný. Není to špatný, dá se to. Teďka se zase dobiju. No, boom. A tady mi spadly 3. Ne, co to je? Proč se tak hnusně smívá, asi bude pršet. To fakt nesnáším. Pár ještě máme strejdu, prej. Ano, paní Kostra. Nebudu vám tam líst, paní Kostra. Můžete si tam bejt. Vás ani nenapadne mít dozad. Protože byste
to mě hezky se střelá přímo dolů. To já nemám rád. Že bych ji zabil. Paní kostru. No tak to ne. Zase jsem tady. To můžu vykašlat. I tak pro info v tom dílu, co měl být, tak jsem přímo tady taky takhle uvíz u smrtky. Přesně takhle. Chtěl jsem jí zabít a spadl jsem přímo k ní a ona mě střelila, takže jsem zůstal uvězněný, měl jsem asi 2 HPčka. Takže jsem nemohl nikam jít. Takže jsem zvědavý, co bude tady. Protože jsem si, že budu dělat takovýhle cesty, protože z nich, i když se mi to lagne, tak mám mnohem menší šanci, že spadnu. Tak. Ten bugne shift a já se na to můžu vykašlat. Tak to tu máme. Mostou, no super. Tak to je mi fakt hodně platný. Proč mi to neudělal dvojtečku? Dobře, tak takhle. Ano, ošklivý mostou, ošklivý. Ty krás, to mi fakt je pořádně moc. Toto mám jenom na easy, ty. Když jsem měl na hard, tak to je plná planeta toho. Fakt hrusný moc, nesnáším. Takže... kam teďka? Bychom se mohli vydat. Na vodní nemá cenu vůbec chodit. Tak a tak. Tam je sníh nahoře. Já moc sníh rád nemám. Tady rádi spavnuju asi, taky to tady zadělám. Žádný spavnování nebude. Ucháci, no. Vidíte to? Já se prostě strašně... Tyjo, to už je fakt moc. 2krát umřu za díl, no, tak to je fakt strašný. Jsem fakt strašný loser a tedy. Docházejí mi diamanty taky hlavně. Takže teďka si udělám krumpáč a plus natížit rovnou. Pak říkám, se spadnu, jak lezu z baráku. Jak je mým zvykem. Tak ne, to je co říct. A jdu se kopat diamanty. Má oblíbená činnost. Ty diamanty není nikdy dost. Chtěl bych ještě připomenout. Nevím, jaký to byl teďka ten první díl, jak mi skočil creeper tady do té jámičky a dvoch mi prostě 3 diamanty na krumpách, takže jsem mi tady pak mohl vykopat všechny. Takže to byl můj mega luck. A teďka zase prožívám prostě takový období, kdy furt padám, furt umírám a prostě je to takový blbý celkově. Nevím, kolik toho vykopu, tady to a ještě na druhé straně přesně podle toho a to bude všechno. Tady jsem ještě jeden nechal, chudák malý by tady zůstal sám. Tam jsem měl zase už kost, jo, to mě štve. Fakt, že jo. Vždycky umřu, když mám nějakou věc do boju, která by se mi hodila. Mám jen 2 kosti. Co je fakt, ale úplně na nic. Mám 7 bone mealů, 2 kosti, což je dohromady, nevím kolik dávají, 3 nebo 4, ale asi tak nějak 13, 14. Takže 3 jabka mám, no. Jedna moje obilí. Roste, super. Taková mini farmička. Ničím se musím živit, nechci se furt zabíjet jak nějaký dement, abych měl plný HP bary. Bylo by to asi rozumnější, ale mě to furt nebaví umírat, protože pak vypadám jako totální úplnej noob,
který mimochodem se, ale nemusíte všichni vědět a vidět. No jo. Tam zase je. Tady. Obíku, za tebou, otoč se. Tam mě sereš. Já na tebe taky. Však se někdy potkáme, počkej. Já tu vám jednou vylezu a všechny vás tam pobiju. No, i vás tím creeper, já vezmu si kaktus. Tady jde Enderman. Co bych neudělal pro strajdu, já musím zabít. Stačí jedna styka vlastně na meč. Krumpáč si nechám tady, že jo. Protože zase spadnu, určitě nebo mě schodí, nebo prostě uhodí do blesk a nevím, co prostě se stane, ale něco se určitě stane. Že buď umřu já a ten Enderman přežije, nebo umře Enderman a přežiju já. To se za chvíli dozvíme. Oh yeah. Jak to? Umři, taky. Umři, jdi pryč. Bum. Nedívám se na tebe, Endermane. Až teď umři. Ty sráči. Jo, mám Ender Pearl. A to jsem zjistil. Takhle vyhodíte, tak se k ní můžete takhle, ano, naportovat. Doufám, že tam bude, protože to by bylo fakt suprový. Protože bych nemusel líst. Potom musel bych vysit a trošku se s tím naučit, ale... Ne, mě to všechno spadlo dolů. To si já to srandu. To nejméně potřebný mi tady zůstane, a to... Idiotský maso. To je zlej sen dneska. Není tady někde, to není možný. Bože, no smůl. No, takže tady to bych teda, tady ten díl bych ukončil. No, měl by tam být teda nový intro už, který jsem dělal já, není to moc extra zatím, prozatím to bude stačit. A určitě lajkujte, odbírejte, budeme to teďka hodně potřebovat. A teda u dalšího dílu, nebo nějakého dalšího videa, zdar.